V tomto videu se budeme zabývat negací základních složených výroků a začneme s konjunkcí. A tady přijde Alena a Bára. Kdy platí konjunkce? Konjunkce platí jenom v případě, že platí oba dva ty výroky, čili musí přijít opravdu Alena a musí přijít i Bára, aby ten výrok platil. V ostatních případech je nepravdivý. No. A když máme vytvořit negaci konjunkce, tak negace musí vždycky opačné pravdivostní hodnoty. Čili v případě, že Alena i Bára přijdou, tak negace výroku musí být nepravdivá a v ostatních případech pravdivá. A co jsou ty ostatní případy? Ostatní případy jsou ty, kdy alespoň Alena nebo alespoň Bára přišla. Čili Alena nebo Bára nepřišla. Čili buď neplatí A, nebo neplatí B, nebo neplatí oba, to je v tom zahrnuto. Jedná se o nevylučující nebo. Takže nepřijde Alena nebo nepřijde Bára, můžeme zapsat Alena nebo Bára nepřijde třeba. Alena nebo Bára nepřijde. Nepřijde. Další výrok, který tady máme, je přijde Cyril nebo Dušan. Jedná se o disjunkci. A disjunkce platí v případech, kdy platí alespoň jeden z těch výroků. Buď musí přijít Cyril, nebo musí přijít Dušan. Nebo můžou přijít tedy oba. Pak výrok platí. Pokud nepřijde ani jeden, tak výrok neplatí. Takže negace tohoto výroku platí v tom pouze tehdy, pokud nepřijde ani jeden z nich. A v ostatních případech neplatí. V případě nepřijde ani jeden z nich, se dá zapsat jako, že neplatí A, čili nepřijde Cyril a zároveň nepřijde Dušan. Takže, když to chceme trochu, aby to gramaticky lépe znělo, můžeme říct, Cyril ani Dušan nepřijde. Další výrok, který tady máme, je implikace. Jestliže přijde Eva, potom přijde i Franta. Použijeme další tabulku. Takže implikace, jestliže přijde Eva, potom přijde i Franta. Kdy platí implikace? Tak, pokud je ten předpoklad, jestliže přijde Eva, nepravdivý, což jsou tyto dva případy, tak pak je implikace je pravdivá, protože jestliže Eva nepřijde, tak nám ta věta nic neříká o tom, co se má stát s Frantou, jestli má přijít nebo ne. Takže výrok je pak pravdivý. A pokud platí, že přijde Eva, potom přijde i Franta. Musí přijít, aby byl výrok pravdivý. Pokud Eva přijde a Franta nepřijde, tak je ten výrok nepravdivý. Takže negace implikace bude takový výrok, který bude platit jenom v případě, že předpoklad platí a ten závěr neplatí. No a pokud má být výrok pravdivý jenom v jednom případě, tak úplně nejjednodušší je samozřejmě zapsat přímo, že A platí, A musí být pravda, a současně pravda musí být negace B platí, čili B neplatí. To je tady tento případ. Aplikováno naši větu je, dostaneme Eva přijde a Franta nepřijde. Negace implikace je záludná v tom, že nedostaneme znova implikaci, ale vlastně dostaneme výrok, který tu implikaci neobsahuje. Tak. Poslední příklad, který tady máme, je ekvivalence. Gábina přijde právě tehdy, když přijde Hana. Ekvivalence je pravdivá tehdy, pokud mají oba dva výroky stejnou pravdivostní hodnotu. Čili pokud přijde Gábina a přijde Hana, pak je výrok pravdivý. Nebo pokud nepřijde Gábina a nepřijde ani Hana, tak je výrok pravdivý. A pokud přijde právě jedna z nich, tak je výrok nepravdivý. Takže když hledáme negaci ekvivalence, tak tam musí být pravdivá v těch případech, kdy přijde právě jedna z nich.
To znamená, že ty výroky mají opačnou pravdivostní hodnotu. Takže neplatí A by mělo být ekvivalentní s tím, že platí B. To znamená, negace A je v tomto případě 0 a B je 0, pak jsou tyto výroky ekvivalentní. Pokud máme ten případ, kdy A neplatí a B platí, tak negace A je 1 a ty výroky jsou zase ekvivalentní. Tak. Dá se to zapsat i jiným způsobem, třeba že platí A by mělo být ekvivalentní A by mělo být ekvivalentní s negací B. Takže můžeme říct, Gábina přijde právě tehdy, když nepřijde Hana. Gábina přijde právě tehdy, když nepřijde Hana. Nebo ten druhý případ je, který jsem zmiňoval jako první, je Gábina nepřijde právě tehdy, když přijde Hana. To je vše.